Ex-prezident Václav Havel v letech 1988 až 2011. Cesta z pozice disidenta až na Pražský hrad. Toto 13-leté období se snaží zajímavými fotografiemi zachytit výstava od fotografů z České tiskové kanceláře. Myšlenka uspořádat výstavu fotografií Václava Havla vznikla vlastně bezprostředně po úmrtí Václava Havla na konci loňského roku, kdy fotoreportéři ČTK přišli sami s tím, že vlastně bychom tu výstavu koncipovali jako poctu výjimečnému člověku. Výstava ukazuje Havla jak v pracovním, tak i soukromém životě. Úvodní prostory výstavy v křížové chodbě staroměstské radnice jsou koncipovány chronologicky a patří zpočátku zejména snímkům černobílým, které pocházejí z cesty Václava Havla na Pražský hrad. Máme tam několik fotografií, které ve své době byly trošku problematické. Je tam třeba fotografie Libora Hajského, kterou fotografoval v momentě, kdy pan prezident snídal, čili takový rozcuchaný a má takový hrníček. Je tam fotografie přivítání mezi domorodci, kdy pan prezident tančil. V patře jsou pak snímky sestavené tematicky, často do dvojic, kde třeba vedle sebe visí fotografie Havla, ještě jako disidenta, při první povolené demonstraci v říjnu 1988 na Škroupově náměstí na Žižkově a snímek po Havlově prvním projevu v americkém kongresu rok a půl poté. Na výstavě k vidění zhruba 100 fotografií, které jsou dávány po dvou do rámu, takže ten přesný počet je asi 103. Výstava v prostorech staroměstské radnice končí 6. července.